Krásný dobrý den, začíná 16.7. Zábavná soutěžní hra, která je určena speciálně pro vás, kteří se nyní díváte. Jsem rád, že se díváte. Pokud nás neznáte, tak doufám, že se dostatečně dobře seznámíme. A proč jsme 16.7.? Protože je to o zábavě, sedmička je šťastné číslo. No a teď ta základní paralela k té sedmičce. 7 soutěžních otázek v každém kole, 7 vteřin na odpověď. Ti nejlepší můžou s námi hrát celkem 7 dílů hned po sobě, pokud tedy budou dostatečně kvalitní a dobří. No a jackpot, ten má nádhernou hodnotu, je sedmičková. Posuďte sami, 7777 korun českých. Tak ještě jedna důležitá věc je tady, kterou vám dlužím, a to je adresa, díky které se k nám můžete dostat a propracovat, abyste seděli hned u těch soutěžních pultíků. Tedy adresa je www.barandov.tv/ Šťastná sedmička, bez diakritiky a vše dohromady. Zde vyplníte přihlašovací formulář a když se tak stane a podaří se vám tento formulář odeslat, tak pak už jenom čekáte na telefon a tam se ozve dobrý den, tady je šťastná sedmička, jdete kam soutěžit a já doufám, že vy řeknete ano. A to ano řekli naši 4 dnešní soutěžící, které bych teď velice rád představil. Pánové, hezký dobrý den. Dobrý den. Vítejte u nás ve studiu, jak se vám líbí? Úžasný. Úžasné, to jsme rádi. Začínáte dobře, zvláště já jsem řekl úžasné a to je dobrá, dobrý vstup. Pojďme představit Miloše. Miloše, my se známe, my se nevidíme poprvé, je to tak? Ano, já už jsem tady byl, když to běželo minule. No a jinak tak bydlím stále v Praze, v Nedošovicích, výzájemné cestování, sport, pasivně, aktivně, červa. No a teď mě bere nejvíc času můj malej vnouček Matyášek, nepřeberná zásoba hošťáren a nápadů a dědek na plný úvazek prostě. To je geniální, taky chci být jednou dědek na plný úvazek. To zní fantasticky. Řekl jste sport pasivně, aktivně. Co aktivně? Jaký sport provozujete? Aktivně ještě chodím do fitcentra. Do fitcentra, no, hrál jsem i fotbal, jenom že bohužel už jsme v zásadní, vymíráme, takže už není s kým, to je kolektivní sport, jo, takže sám tam nebudu lítat, ale to fitko mi zůstává, občas stolní tenis a takový. Co se děláte? Miloši, vítejte u nás ve studiu, vítejte ve šťastné sedmičce. Dalším mužem, který se pustí do steče s našimi soutěžními otázkami, je pan Mirek. Mirku, odkud jste přijel? Já jsem z Prady. Jak se máte? No, relativně. Já taky dobře, já taky relativně dobře. Vaše koníčky, co vás baví, pracujete ještě nebo už si užíváte to, že vám chodí koní 100 000 renta? Ještě půl roku musím počkat. Půl roku? Co jsou nervy, stíháte metr? Hodně už, no. V jakém oboru pracujete? Ještě toho půl roku budete pracovat? Výtahy. Kolik jste už zachránil lidí z výtahu, co vysely? Tak nevysel nikdo, ale vyproštoval jsem dost lidí. No. Dalším soutěžícím je Pavel. Vítejte, Pavle, odkud jste? Přijel jsem z Českých Budějovic. Až takové dálky. Jak bylo dneska v Budějovicích? Prší. Nedávno jsem tam byl, je tam krásně. Tam jo, to jako krásně tam je. Holky tam máte pěkný. Máme. Co vy děláte, Pavle? Já jsem security. Jo, vy jste ochrankář. Jo. No, tady máme partu teda, výtahář, ochrankář. To jsem zjistil, tak to bude si aktivem. Dobře, koho hlídáte, kde to hlídáte? Hlídám na Vrátnici jeden takový areál v Českých Budějovicích, takže obchůzky a by tam jde na vlast přes plot. Děkujeme moc, Pavle, a teď vítám Jáchyma. Dobrý den. Dobrý den. Odkud jste? Já jsem přijel z Prahy z Černého mostu. A jako co pracujete? Já momentálně jsem nezaměstnaný, ale chodím si vydělávat jako komparzní na natáčení. Jako takovou takže vy jste herec? Komparzní, no. Takový. Komparzní herec, to znamená, že stoupnete někde doprava, dozadu a stojíte a smějete se, nebo... Asi tak, no. Sebežní. A chtěl byste získat třeba nějakou velkou roli, třeba Hamleta? Ne, to ne. Ne? Ne, bohužel, Hamleta to ne, to ne. Dobře, tak to je to, čím si vyděláte nyní, ale jaké povolání byste chtěl vykonávat, až se z toho pracovního úřadu vzdálíte? No, chtěl bych pracovat nejlíp v kavárně. Před námi je první soutěžní kolo, začínáme. Pojďme se pustit do soutěžení, abyste znali jednoduchá pravidla, celkem 7 soutěžních otázek. Otázka 1 až 6 je za správnou odpověď s jedním bodem. No a ta sedmička, abychom to trošku napnuli, abychom to, jak se říká lidově, vyštengrovali. Tak ta 7 správná odpověď na 7 otázku je za 2 body. Naši soutěžící budou mít 4 varianty odpovědi A, B, C, D, takže vybírejte a zkuste soutěžit společně s námi. Pánové, jsme připraveni, můžeme se do toho pustit? No, pravidla jsou všem jasná. Máme tady skvělou partu. Dobře, je zde soutěžní otázka číslo 1.
Zní takto. Ve kterém jihočeském městě je vodní nádrž Jordán? Můžete přemýšlet, já vám samozřejmě nabídnu varianty. Buď je to za A Písek, za B Strakonice, za C Tábor, anebo za D České Budějovice. 7 vteřin na odpověď právě teď. Jste velice rychlí, to se mi líbí. Já jenom chci říct, že vodní nádrž Jordán vznikla roku 1492 přehrazením Košínského potoka a je nejstarší přehradní nádrží v Česku. A teď vaše odpovědi. C, D, C, C. Tak pánové, vy když jste dali Cčko, tak jste udělali dobře. Protože správná odpověď je za C, Tábor. Bohužel Mirek se netrefil. Mirku, nevadí, tady ještě spousta dalších otázek. Pojďme přidělit body. Miloš jeden, Pavel jeden a Jachim jeden. Pojďme dál, před námi je další, tedy druhá soutěžní otázka. Kdo? Já nevím, jestli jste se někdy ženili, pánové, ale to se možná bude hodit, nebo už jste to zažili, ale ta otázka je dobrá. Kdo jede ve svatební koloně aut na obřad jako první? Tak za A, nevěsta s tatínkem, nebo za B, nevěsta s maminkou, za C, ženich s maminkou, a nebo za D, autobus s vesničany. Tak pojďme na to. Můžete odpovídat. Já vám možná řeknu jednu zásadní věc, nebo napovím, když jste už odpověděli všichni vedle se velice rychle. Ve druhém jede maminka, nevěsty a ženíkův otec. Ale pořád nevíme, ještě to první auto. Kdo v něm jede? Jaké je personální obsazení? Mě zajímá jedna věc, Miloši, vy jste se už ženil? Máte to za sebou? No, no, ale to je tak dávno, že už to nepamatuju. To já to taky tak strašně. A vy jste to vydrželi, jste to zvládnul to jedno kolo? Myslím, no, to první kolo, manželské. Ze spousta lidí už jede druhý kolo. No, furt jedeme. Jste dobří, kolik let? 43. Gratuluju. Pavle, co vy? No, ne, já jsem se ještě neženil. Jo, děláte dobře. Já se chystím. Mirka se neptal nějakým a taky ne. Pánové, správná odpověď je, že kdo jede ve svatební koloně aut na obřad jako první je za C. Ženich s maminkou. Správná odpověď Miloš a Pavel, pojďme připsat body. Jedeme dál, před námi otázka číslo 3, stále sledujete šťastnou sedmičku a tohle je první soutěžní kolo, ostatně máme tady všechny 4 soutěžící, tak pojďme se podívat, jak to bude vypadat s tou další otázkou. Trojka. Které evropské metropoli se říká věčné město? Buď za A Aténám, nebo za B Římu, za C Barceloně, nebo za D Lisabonu? Pánové, odpovídejte. Najděte mi prosím věčné město. Jste velice rychlí a jak tak vidím, shodujete se na odpovědi na variantě B. Jáchym říká Cčko. Vy si myslíte, že Jáchyme věčné město je Barcelona? Asi ano. Asi ano, no tak uvidíme. Správná odpověď je za B. Řím je věčné město. Teď jste byl bohužel Jáchyme o pár set kilometrů vedle, ale to nevadí, pojďme se podívat na body. Body získává Miloš, Mirek a Pavel. Otázka číslo 4 před námi, pojďme se na ní podívat. V jakém sportu reprezentoval Československo Ivan Andreadis? A teď nabízím 4 sporty. Na první dobrou nevíte, pánové? Ne, proto jsem zde s možnostmi. Za A, jsou to kuželky. Nebo za B tenis, za C atletika, a nebo za D stolní tenis. Ivan Andreadis za svou kariéru získal celkem 9 zlatých medailí na mistrovství světa. Vaše odpovědi jsou D, C, C a D. Opět jste se neshodli, tím se mi to zdá zajímavé a správná odpověď je za D. Stolní tenis. Jáchyme, vy jste to trefil, vy jste tam dal Dčko. A teď prosím pravdu, jo. Přísahejte, že mluvíte pravdu. Střelba nebo jste věděl? Střelba. Děkuju, já jsem to tušil. Miloši, vy jste asi věděl. Vy jste starý pardál. Dobře. Já vyzvoju ten stolní tenis. Teď jsme se o tom bavili před chvíličkou. Já taky ten stolní tenis. Výborně, takže pánové, pojďme připsat body. Miloš získává bod za správnou odpověď a Jáchym také. Bohužel Mirek a Pavel bez bodu, ale my to posuneme nějakým způsobem dál. Otázka číslo 5. Pojďme se na ní podívat. Kdo objevil legendární město Troja? Buď to byl za A Joseph Banks, nebo za B James Cook, za C Heinrich Schliemann,
anebo za D David Livingstone? Pojďte odpovídat. Rychlá odpověď CCC a k tomu ještě navíc Dčko. Já k tomu dám doplňující informaci. Na základě Homerova eposu Ilias nalezl polohu, kde kdysi mělo město stát. V roce 1871 zahájil výkopy. A kdo to byl? Mirku, proč jste dal variantu C? No, já myslím, že to musí vědět každý, jako tohle. Dobře. To je jedna z malé věcí, které jsem věděl. Prostě, no. Takže jste si jistý, že to je správně? 100%. Abych vás nesklamal. Nesklamete, teďka ne. Jak to víte? Máte pravdu, správná odpověď je C-čko. Tak se na to pojďme podívat, pouze já chyb tento netrefil, teď už po vás nechci žádnou odpověď, pojďme se podívat, jak to dopadlo a pojďme také přidělit body. Bod získává Miloš, Mirek a Pavel. Před námi je šestá otázka, tedy předposlední a zároveň poslední za jeden soutěžní bod. Otázka šestá zní takto. Který národní park je v Česku největší? A nabízím čtyři varianty, jak je zvykem v naší šťastné sedmičce. Za A Šumava, za B Podyjí, za C České Švýcarsko, anebo za D je to Krkonošský park. Pojďme odpovídat, pánové. Jedna odpověď za bod. V České republice jsou pouze čtyři národní parky a my jsme se ptali na ten, který je největší. Správná odpověď podle vás, podle Miloše, Mirka a Pavla je Ačko, podle Jachyma Dčko. Jachyme, vy jdete zase proti proudu. Jak vy to děláte? Správná odpověď je za A Šumava. Přidělili jsme další body, pojďme na to. Miloš, Mirek, Pavel a před námi je poslední, sedmá soutěžní otázka za dva body. Jak to vypadá? Miloš má celkem 6 bodů, Mirek 3, Pavel 5 a Jáchym 2. Tak uvidíme, kdo postoupí a kdo ne. Pánové, otázka číslo 7 zní, co nebo kdo jsou trombocyty. Za A jsou to červené krvinky, za B krevní destičky, za C krevní plazma, anebo za D bílé krvinky. Odpovídejte. Odpověď za dva body. Co nebo kdo jsou to trombocyty? Pánové, 4 Bčka, jste skvělí, jste dokonalí, je to správně. Ten, kdo volil variantu B, získává dva body. Správnou odpovědí jsou krevní destičky. Pánové, gratuluju, dostáváme se k závěru prvního soutěžního kola. No a pojďme se podívat, jak to dopadlo. Miloš má 8 bodů, Mirek 5, Pavel 7 a Jáchym získal o jeden bod méně než Mirek, to znamená 4. Jáchyme, je to nejméně v rámci prvního soutěžního kola. Doufám, že nebudete plakat, protože se rozloučíme. Přijdete zase za půl roku? 100%. Výborně, těším se na vás. Mám pro vás vydání časopisu Sedmička. Je cenu útěchy, takže tady si počtete něco pěkného. No a sledujte šťastnou sedmičku, dívejte se na nás a jak jsem říkal, za půl roku naschledanou. Před námi je druhé soutěžní kolo. Hosté, ale...